we going. Dobrý ráno a nebo se na večer, já vás vítám u nejúžasnějšího simulátoru, co jsem kdy hrál, spustíme se do hry a je to sedící simulátor. Tak, a tohle je všechno. Takže doufám, že se vám tenhle díl simulátoru líbil, dejte like, koment a takové věci, sdílejte toto video, pošlete ho kamarádům a já se s vámi pro dnešek loučím a prozatím čau.